Tak. No, update pro vás, pro všechny, kteří nevíte, jak to tady vypadá, tak už jsme, už to. Budeme dělat čtvrtý level, ale máme problém. Opět nemáme patriciáty a potřebujeme jich 3500, což je dost brutální teda, jo, protože 3500 patriciátů, máme tady 2676 patriciátů v tomhleto městě, jo. Jo, koukněte se na to, jo. Jsme natahaný prakticky skoro všude, ale to ono. Protože nám asi jako pomůžou žebráci, on tady není domys, já doufám, že přijde, nebo kdyby se jako objevil, kdybych se o vás aspoň zeptal, jakože, let, jestli to fakt jako zabere, když budou jezdit pravidelně. A když mám šešetou hlavu, tak tohle mi tak jako pomůže, jo? Nebo... Co můžeš ztratit? Tak to zase nepojede. No, můžu ztratit třeba poštovný teda, jo? Ale ne, no, tak snad to. No, nepojede to a já budu smutnej samozřejmě, protože víš, vyspře, my to potřebujeme na ten Silvestr. Nejsme v pytli. Nebo nejsme. Máme skvělý Doji modem, na který jedeme teď teda, jo? Ale je to teda prasárna na druhou. Zahledit stopy. Maminka říkala, že to, ale že fakt mě jako otáčela, abych měl tu hlavičku pěkně kulatou. Ale já jako leze to nahoru, no. Pomalu, ale jistě. Já se podívám, co vám chybí. Všechno v zeleném, ne? Hele, tohle to leze nahoru, no, tak to je skvělý ovšem. Všechno je plný. Oh my god. It's awesome. Patriciátům dochází chleba, ale se koukneme na chleba. Foto na Facebook. Hele, já nevím, jo, sprchy. Já to tady řeknu veřejně, jo. Ale do hajzlu, ty vole. Víš, že každý den streamu v 8. A ty vždycky v 8 píšeš. Jako, co to je, ty vole. Tyve, napiš si to někam, dej si to na lednici, nebo já nevím, prostě někam... I don't know. Dobře. Tak přiděláme chleba. Maybe. Počkat, já se ještě podívám. Já se ještě ty vole, já to zvoral. Já jsem exot. Do háje. Ne. Já jsem zapomněl nechat to zapnutý psychovyžilu tuninka. Já jsem fakt jako zjistil, že on strašně rozštvrečkovává ten obraz. Teď jsem ho vypnul, ale já nevím, jestli to půjde. Když se dá vypnout jako při streamu. A já myslím, že spíš ne teda, jo. Přemýšlím, jestli to kafe neposunu. Víte, že když si koupíte merch, že to vyskočí na streamu? Jaká mikča tady na zimu? Na zimu? Když ona je docela tenká, no, ale tak je to. Si ty má dneska dobrou náladu. Jo, ale jako i přes to, čím jsem si prošel, si myslím, že jako optimismus docela přetejká. Ano, se nám může potvrdit, že tak... Oh god! We did it! Holy shit, máme 3000. No tak to bychom možná mohli zvládnout. Lezeme nahoru. Co jsme dostali? Počkej, co jsme dostali? To jsou hajzly. Já je mám rád. Dostali jsme včelín. Dostali jsme díl na výrobce svíček. Umělecký kovář. No to snad ne. To chtějí jako kdo? To chtějí patriciáti? No to si děláte srandu, ne? Jsou normální? No nic, tak asi preferenčně hrábem na tohleto, ale já chci ještě ten chleba teda. Já chci ještě ten chleba.
Jsem ještě pleskem další chleba. Takže to pojede, kolik tam toho je? 63, to není dobrý. To jako není úplně, to jako není úplně dobrý. A nějaký lodě jezdí s wheatem? Hele, wheat bylina. Aha, wheat bylina. Wheat bylina. Ok, výťáci jsou tady. Zase zvýšíme tady produkci. Aspoň vody by pole. Dobře no, tak prej to není ta mikina, jsou to vlasy. Takhle se ale neobchoduje, Sanel. Takhle ne. Špatně. To asi plesknu sem tady. Ještě dvě políčka. Pup. Pup. Ta v 19:57. To je jedno, to už běží odpočet, vole. Ne, prostě jako, musíš prostě přesnat chybu. Nebudeš mi vždycky pravdou. Ne. Jo, tak to nevím, no, jestli mě ty bouci hřejou, teda já to nikdy, to jsem nikdy nějak jako netestoval. Jakože, nevím, je to možný. Musel bych to nějak to, no. Ano, to je docela průvanový. Když si to nepamatuješ, jak je tam mít nemít vousy? Jo, tak to si pamatuju velmi dobře. Pojď. Já jsem se chvíli jako poctivě holil. Poctivě. Ale fakt mě to začalo štvát už jenom z toho důvodu. Tak za prvý, že jsem umělec. A umělec by měl mít správně vous. A za druhý teda, že kdykoliv jsem se jako volil, tak ani ta debilní voda po holení mi jako nějakým způsobem nepomáhala. To byl strašný pocit. To bylo jak... prostě, aha. Ne. Ugh. To ještě horší. Oh, zaskákalo nějak to připojení, ale dobrý, pohodě, it's fine. Udělal to, hop. Kňůr. Tak jo. Lurku, sorry, já se tě nepo... sorry, čau. Čau, Lurku. Přemýšlím, že bych na AFK kanál zkusil nafotit nějaký emote. Po delší době. Ještě bych se potom překreslil. Bych zkusil nějaký facey. Ňom. Já jsem kňour. Ne kňour. Jo, už to píše, vole. Vidíš to? Dvakrát potvrzený. Tak. Dobrý, no. Tak jsme zvýšili trochu produkci. No, to je skvělý. Oni nemají kapličku, hadi, ale jen to stačí. Ale budou chtít ten svícen, jinak se nebudou rozrůstat. To jsou hadi, to jsou takový hadi. Med. A kde mám jako, kde se jako dělá med? No to snad ne. Ne. No jo, ale musí mít ten ostrov podle mě toho, že jo? Já si myslím, že to nebude to. Úrodnost na met, ne? Nebo minimálně otazníček. Ty, já bych někomu podkoupil ten ostrov. Já se to můžu dovolit, že jo? Za ty prachy. To je v pytli. Jako vážně? Fakt to nepůjde sem? Já si myslím, že to se nepůjde. Ale minimálně to vyzkouším, jo? Včerým. No to si pište. Ty krásu. Nebo ne, počkej.
chain. Hm? Nebude úrodnost. Hm? Nebude palác. Nebude palác. Na to musí být úrodnost. Ale minimálně ten včelín vypadá moc hezky teda, jo, by the way. Moc hezky včelín. Co jsi tam nikdy nestavil, to jo. No, tak to je pěkně. Tak to je pěkně v prčicích. Co budeme dělat? To je v pytli. Hele, bylinky. Ty si dělej tady nahoře, ale můžu si dělat tady dole? Ne, nemůžu, tady se dělá víno. Dohaj. Mít se tam nedá pracovat. A tady se zase nedá. Tady se jako dělá vít. A fellow player has gained more influence in a settlement. Speak. Speak. No, tak to je teda pěkně v pytli. Nápady? Tady nebude žádný volný ostrov nahoře. To je úplně jasný. Maximálně tady, že by něco bylo. Tady jak je ta ztroskotaná loď. Možná? Jestli tady je nějaký ostrov teda. Tady možná žádný nebude. Dobrky, vole. Já bych někomu koupil ten ostrov. Ale vyjde nás to asi pěkně draho. Třeba tady. Koho to je? Yes. Ah, shit. Marie bude hodně naštvaná. Marie to má celý, jo. Hele, 1 za 13? To je v pohodě, tak koupím hned, ne? Jenže musím postupně. A ona bude naštvanější a naštvanější a naštvanější a potom nás pošle do hajzlu. A já bych ji koupil, no. Tady ten ostrov. Minimálně tady ten, a tady by se dali včely. Já to projedu lodí nejdřív, jestli náhodou, ale já si myslím, že to je blbost. Ono to ono, já si myslím, že... Ne, tam nebude už žádný ostrov, podle mě. Minimálně tady, jestli něco není. Tam nebude nic. Majko psi, čau, jak se máš? Jinak stále si mi neřekl datum. Jaký datum? Jo, tamto datum. No, to já ještě nevím. Já si musím kouknout do kalendáře. Ale dejme tomu, že... Třeba... Já nevím, no. Já bych počítal někdy pondělí 20... 21? Možná, maybe, nebo můžeme klidně před těma svátka, prostě 21, 22, 23, někdy, asi, bych jako to. A nebo že se, jo, já potřebuji to nějak synchronizovat všechno dohromady, není to jenom o mě, no. Já teď jsem si to odklep do prkrýho hrady. Opuštěný ostrov, tady na tomhle nic asi jako, nevím tento. Jsem rovnej. Takže to tak třeba nevypadá. Jak začínám mít hodně, tak se mnou počítač, ne? Já jsem ti to říkal, že to bude takhle před. 21. A něco to. No tak dřív, no. Víte jo? Víte, já to nechci ten předem. Ale já jsem ti to říkal. To by jistě teda. Jako, tuhle mám nejradši, tohle je fajn. Mám ještě takovou tu světlou a to. Máš se dost totálně z práce? Cože děláš za práci? Jestli se můžu zeptat. Ty šlechtici z toho nebudou fakt jako. Tady nic není. To je v pytli. Tady nic není. Ne, tak si jako určitě den ty, jako já s tím problém nemám. Já, když mi řekneš, protože jako ty jsi ten hlavní prakticky, jo, v tuhle tu chvíli. Se jako řekni datum, já se přizpůsobím, já se můžu víc přizpůsobit, než ty, bych teď řekl. V aktuální situaci. Jo, to není problém, prosím mi napiš datum, který ti vyhovuje a já se přizpůsobím. To na mě jako, tak jako moc zase jako nezávisí, bych řekl. Hele. Jú. No. Tady nic nebude.
Jsi zahradník? Wow. Technických službách? Zahradník? Technické služby? Jo, takhle, já už vím. To dělá jeden divák, tak je tady u nás. Tady je úplně prd. Já budu muset koupit ostrov. A ona bude naštvaná. Oh, tady se dělá med. Hej, tak to bych koupil tohle. Koho to je? What is your wish? Oh, nice. You are now in control here. Now ensure that it stays. A teď vládnete, dotáhněte, aby to tak zůstalo. This would be a good time. Je to moje? Ne, to je blbost, ne? Welcome. Ne, až to uplyne čas. What brings you here? Hej, dobře. Takže musíme vydržet nějakých 8 minut. A bude to v pohodě. Oh, nice. Very nice. To mě překvapuje, yes. Že to někdo není. Ta hodnota toho je strašně malá. Já si musím dávat bacha taky na ty svoje, teda jo. Protože až mi někdo koupí, já si toho nevšimnu, tak to bude pěkný průšvih. Ale vždycky se to stahuje na celý ten... Všude mám nějaký akcie svoje, takže by to nemělo být zase ještě velký problém. Tady je to taky v pořádku. Ty hodnoty nevím, jak tam jsou vysoký, teda bych řekl pravdu. Jedno poličko za 5, no, to je jako dost málo, bych řekl. Ty jsi zasadil dneska 40 jedlí, oh my god. Hustý. To je hustý. Gabriele, čau, zdravím tě, vítej na streamu, jak se máme, welcome. Hele, vás tady docela dost, takže vypadá to, že musím poděkovat do Polska. Že ty všichni hrajou cyber. That's so cute. It's so cute. Jinak máme dneska na serveru fakt jako docela hodně narváno. A na druhou stranu i při takovém narvání nám to běží celkem dobře. Jo, tak teď už zase ne. Ale dneska jsme šplhali k nějaký 16 přes den, což je docela dobrý. Což je dost dobrý teda. A doporučuji vám se jít podívat na spawn, protože to, co se tam děje, je neuvěřitelný. Já jsem chtěl jenom strom a nakonec se z toho stalo jako něco ještě víc, takže děkuji moc Anlexovi a Lurkovi za jejich pomoc. Naprosto skvělý a brutální. Už je to naše? Já už to chci. Nelze získat klíč od města. Což je? Abyste mohli převzít vládu nad městem Maria Rest, potřebujete alespoň 3 akcie. Ne! To je dobrý, to zvládnem. 11-11, to je úplně na pohodu. Jenom mě štve, že to trvá tak dlouho, no. Musíme kupovat akcie. Akcie. A to ono. Ale vypadá to, že všechno jako běžně. Ten chleba už jsem malinko zvýšil. No, přiměřeně. Já se ještě podívám, kolik máme. Klesá to dost. Oh my god, až příliš, bych řekl. Tady to bude chtít. Tady to... Oh, je to tady... Ne, dobrý. On to jenom nestíhá, chudák. Tady jsou 4. By mělo valit. Koukal jsem, dobrá práce, tyjo, dneska Dave, hustý, fakt hustý, tyjo, jak se to staví strašně rychle, to je fakt brutální, no, prostě profíce je. A děkuju moc. A! Bulák, CZ, LOL, děkuju moc za follow. Welcome. Mykopsy, a tobě děkuju za darování předplatného pro Connor Jenej. A zároveň děkuji taky za emotu a nezapomeňte i vy Mykopsovi poděkovat, pokud jste dostali emotu a zároveň mu hoďte pořádný hype v chatu, protože tato ten člověk si to
rozhodně zaslouží 15 darovaných předplatných. Děkuji moc za tvoji podporu, Mykopsi. Moc si toho vážím. Děkuji, že podporuješ tenhle ten stream. Děkuji moc. Je to potřeba teď, bohužel. Takže o to víc si toho vážím. Děkuji. Děkuji moc. No, rozšíříme to aspoň na tu věku. A dáme tady další tým. Aspoň dvě nebo tři, já nevím. Dáme tři. I think. Three. Pěkná práce. Pěkná. Děkuju moc. Je, dob. Už se mi klepou ruce, ale už jsem starý. Ne, no to snad ne. Já jsem si to, ach jo. Já to nerozšířím, že? Profesionál. Nedostatek stavebního materiálu, všechno dochází. Já se těším, až zase nalítneme třeba na Anno 2070. Jako až dohrajeme Anno 1404, tak nalítáme na 2070. To ještě chvíli potrvá, se chci totiž ještě možná věnovat tomu orientu potom. Nevím, jestli tady to úplně půjde, protože tady už je to taky rozšířený. Jak to vypadá s naším ostrůvkem? Teda on ještě náš není, ale chápeme se. What is your desire? A fellow player has gained more influence in a settlement. Však já tě koupím. You will burn in hell. Burn in hell? Ona mě chce upálit. Ona mě chce upálit. Dělej se na, skoč po ní. Slyšel jsi, co mi chce udělat? Že prej, ať skořím v pekle. Co se to devaluje, ta ženská? Ježiši. Pěkně. No a oblečení je v hajzlu, paráda. A to myslím, že máme na druhém ostrově, že jo, nepletu se? To už taky dochází. Síťo, nebuď prostý. Zase prostý stojíč. Strajkujte mi to někdo. Já se musím odnaučit, aby jsme byli profesionální. Tohle musí být profesionální stream. Absolutně profesionální. Jako ale co mi přijde? Už teda jako už dlouho streamuju. Nebo já nevím, asi nevím. Možná, že je to právě z toho důvodu, jo. Ale přijde mi prostě, že... Není už ten chat tolik toxic, jako bývával. Ne, možná mi to jenom přijde, jo. Ale řekl bych, že jako to není zlý. Kde to zlepšilo. Ale se to zlepšilo. Ale my tady to v oblečení fakt jako vozíme, jo. Jste si jistý? Jste si jako jistý? Já mám takový pocit. Jo, vozíme. Bude se koukat, určitě zpoza rohu je mi to naprosto jasný. Rebelant. To je stejný s tím, jak nebudu tě natáčet při řízení, vole. Ale mi to strčil před obličej, ty vole. Hat jeden. No tak já to neberu jenom tak jako že hadře jako že to jako neberu teď jako ty jako myslím i ty co jako probíhají, víš, ty lidi jako kteří prostě přijdou na ten stream úplně nově a jenom tak jako projdou. Jo, jakože nemluvíme teď o té jako standardní divácký skupině. Ano, jedna tady měla takovou čistku teď. Nebo teď, no, už je to v roce 2018. Ale já to myslím tak nějak jako obecně víc. Daj se objednat, to jsou někde na Discordu. Minimálně je tam fotka teda.
Please stay. You are breathtaking. No, tak košelka dochází. Já myslím, že to je někde na náměstí schovaný. Matěj Game je u nás taky, koukám docela dlouho, tyjo. Tyba, tam jsou docela brutální věci. Holy shit. Oh god. No, jako nevidím to. Ale někde to tam bude. To je blbec. Ještě to poslal. Ty vole, co to je za fotky, ty vole, nic z toho není nic vidět. To jsem já. Forza Horizon. Forza Horizon in real life. S prachy mu jsem káru nerozbil teda. Úspěšně. To beru jako takovej malý achievement. Pa, pa, pa. Dochází všechno. Ale to je jedno. Nám stačí hlavně tohle doplnit. Ty patriciáky mě tak až to... Teda ty šlechtice mě až to tak... To, no, sice jsou naštvaný. Klidní, jsou klidní a... dobrá, když mi nechci. No to zaplatím. Já bych, ty vole, no, oh, no. Mně dochází ty norie. To je v pršicích. No dej ve, no dej ve. Sanel ti tak věřila, zase budou mínusový body. A jestli ne, tak budu naštvaný já teda, jako. počkej, potřeba má je tak, ano. Já potřebuju to. Tak co, už ji koupíme? Kolik? Potřebuji 3? Ale ona na mě bude fakt naštvaná, jakože fakt naštvaná. Já si asi trochu podplatím. Agar. Tak to, že se mi jako to mi moc nepomohlo, no. Tak když ji... Tak ji potom hodíme do neutrality, no. Ona nám může vyhlásit válku, no. Což se nebude... Ona je v neutralitě, tyjo. Máme mírovku. Jako máme mírovou smlouvu, ale ne alianční. To ona nám ji nedá určitě. To je v prčicích. A zrovna chce tribut, ta potvora. What the fuck. OK. Game save. What? To mám taky tuhle fotku, to mám taky z prachy, tuhle tu. Neboj se, tolik toho nepovezem. Já mám zase to video, jak ti tancuju před autem, ale to ukazovat nebudu. Ale mám ho, jenom bys o tom věděl. Já budu mluvit, já vím, no, ale já chci, aby to... Já mám ale klip, jak z prachy mluvíc, prostě, fakt brutálně. Takže ho ještě můžu vydírat. On si totiž myslí, že na ty jeho streamy nechodím, nebo co? Ha. Chyba, chlapče, chyba. Se to seká jako... No je to...
To nemůžu, kdybych tady pustil, tyhle, tak půjdu, tak budu týden v kostele dělat toho. Ale jsem si takhle nikdy mluvit neslyšel ještě, tyhle. Furt mám ale v hlavě to, jak si vyskočil z toho auta, jak ti do něj ťuknul ten týpek tenkrát. Don't do it for me. Do it for your own salvation. Your donation is as pious as it is helpful. The devil's work. Dílo ďáblovo! Dílo ďáblovo! Being disrupted. Myslíte si, že nám to bude chtít toho zaplatit? Já si tě koupím. A ty si vás. V této hře jste za obnovu surovin vydal 100 000 zlatých, 10 drahokamů. Yes! We did it! We did it! We did it! Oh yeah, give it that. It's awesome. To zní to zajímavě, Sanona. To zní to zajímavě. Já nemluvím prostě. Kecá. Jo, tohle to je správný gamer. Tohle je jako skvělý, no. Kdybyste neviděl sprachy stoleček, tak tady máte, jak vypadá sprachy stoleček. Ne, takhle už nevypadá, no. Takhle už nevypadá. Už je novej. Já už chci jí koupit, já musím vydržet. A teď si má skoupit všechno. Ten probořenej ovladač je tam docela hustý, no. Ještě 4 minuty a můžeme si ji koupit. Tyva, to je strašný. Mě to furt dochází tady všechno. Já bych potřeboval na ty Norie něco. Musíme sehnat něco na ty Norie, jinak se zblázním tady z toho. Musíme sehnat na Norie nějakej to. What brings you here? Vracete na diváku, děkuji moc, že jste tady. Děkuji moc. By the way, podle Twitch trackerů. Myslím, že to je ono. Podle Twitch trackerů. A nevím proč. Ale. Tady ta čárka leze nahoru. Takže děkuji moc za to. Možná, že to je i způsobený těma většíma hostama, který tady proběhly tenhle ten měsíc. Ale i tak jako super. Na to, že teda tady mám prostě 59 average na hodiny a tady jako potost míň a přitom to jako leze nahoru. A to se týče sledovanosti, to je sledovanost ta linka. Tak mu za to děkuju. No. Takhle to vypadalo v roce 2016. No. Tady. It's fine. Děkuju moc. Nevím, čím to je, ale bylo by dobrý to asi vědět, ale to se tohle zajímá. No, trochu jsem tam byl nabořený v tom autě, no. To je pravda. Takže mám ty nohy fakt jako dlouhý. Já jsem byl docela šoknutý dozadu, no, jenže mě se potom...
Ještě chvíli a už to bude. Já si musím naklepnout, že do hry se takhle asi nepřetočím. Chci klíč od města. Marie? Chci tě koupit. Já tě odkoupíme. Můžeme si to dovolit, 1,5 milionu. Já to řeknu tatínkovi a ten vám vyhlásí válku. Tada, klíč od města za 60 tisíc. Tada! Minus 20. Marie je naštvaná. Jesus. Teď ji odkoupíme ještě jednu osadu a ona bude ještě naštvanější. Naše nová osada, přátelé. Medík tady nemáme, ale máme tady plno vítu. S náma zrušila obchodní smlouvu pro jistotu. Co tady je? Je tady něco? Jo. Něco málo tady je. To je tvoje ship. Já si vemu svůj ship. Kde je to? Máme loď zaparkovanou. Mě zaparkoval. Někam jsem mi zaparkoval, nevím kam. Já tamhle. Nazdar. Tada. Mám řidičák, no. Zatím ještě. Nope. Nic nechci. Ano, já jsem se šoupal. We're at war. Marie je na nás pěkně naštvaná. Jaká bouřka. Hele, tak to nějak tak všechno předáme. Odvezeme, co půjde teda. To tam toho teda moc není. Aha. Ta-da. A převezeme to k nám do našich velkých skladišť. Doufám, že se to tam vejde teda. Protože už jsme tady trochu asi zase jako overkill a hlavně minimálně teda na ty nástroje. Tak dovezeme to, všechno to převezeme a to. No. Nevejde se to tam, samozřejmě. Takže musíme zvětšit skladovací prostory. Bych musel postavit ještě další historické skladiště, ale to se mi teď nechce, pač to potřebuji hned. Však ty budeš chtít zase zaplatit, holka. Tak, dobrý. Ty si vás koupím všechny. Mohli bychom něco koupit i od TT, ale... Oni by si nás teda jako dokázali docela koupit, jo. Zaplatil jsem si. Hraju, nemůžu. Já to tady odce všechno odvezu. A já nevím, jestli... Jestli něco nezrušíme, no. Co se tady dělá? Pivo se tady dělá. OK. To může být taky dobrý, ale já spíš to teda no. Já spíš bych potřeboval ty včelíny, teda. Tohle neberu jako prioritu. A spíš ty včelíny. Jo, to jsem nechtěl. No. Asi nemusím odvážet teda úplně všechno, no. Spíš ty surky, no. Tohle si tady nechám. Ten provaz můžu odvíst. A tohle můžu odvíst. Tohle taky určitě můžu odvíst. Hele, plno chleba, tyjo. To než převezem. Tak to bude v prčicích. To bude chvíli trvat. A my to dáme. A rozjedeme v Čelíny. Já se teda brzo vstávám, ale mám ještě poradu ohledně Minecraftového serveru.
Takže to musím ještě taky zvládnout. Za kolik může být tvoje holka? To bys nevydržel. Chleba. Pivo. Sklo. A tady. Jste to... To budu převážet hodně dlouho. Za chleba a pivo? To by se dalo brát jako jedno to samý. Já jsem věrnej, vole. Co si o mě myslíš, jako? Plno chleba, plno piva, ty kráso. Ale tohle jako nebyl špatný deal, tohleto. Si myslím, tohle jako nebyl špatný deal. A sakra, došly nějaký surky zase. Třeba je regulérně všechno dochází, ale úplně všechno. Tady něco bliká. Tak budeme teď jezdit jako paka. Uhlí. Železo. To stopivo. Dobrce se to tady dělá, že jo? Tak logicky to tady asi bude furt. No je tady tohle, to dáme taky do prčic. Tohle taky dáme do prčic. Ta těžba tady tak jako nemusím. Protože já to teď jako vlastním, tak to musím trochu zredukovat. Oh, nice. Aha, další lovec pokladu, co takhle spojit síly? Já budu kopat a vy to zaplatíte. A co oni jako chtějí? Protože ono to propojený jako není, jo? To jsme si rozuměli. Aspoň to tak vypadá teda. Teď už je to propojený. Oh, určitě kolik zboží chcete dodávat na vykopávky, které provádí Kunovonbo, no tak já nevím, tak středně. Cože? Proviant? To je dost brutální. To je dost... Já nemám proviant, ale... Musím pouze proviant, jo. Tak já si to napíšu. Kde je moje propiska? Kde jsi sebral? Přiznejte se. Někdo mi sebral propisko. To. Dobrý. Takže potřebujeme ten proviant. Proviant. No to seženem, snad. Já jsem teda proviant nevyráběl, ale to bude asi chtít docela to, co? Tak se tady zbouráme další tu, další bylinky. Tohle to zbouráme, to taky nepotřebujeme. Tohle taky nepotřebujeme, tohle taky nepotřebujeme. Celý to tady zničíme. My si koupili holku. Nice. Very nice. Puc, vás taky nepotřebujeme. Tak. Ale kurzár přijel na návštěvu. A... No a... Jdeme na to. Já nevím, kolik jich budeme tak potřebovat, no. Nevím. To můžeme dát taky do prčic. Tady taky nepotřebujeme. Podíváme se. Já bych tady plesknul. Ještě jeden tady. A ještě jeden tady. Asi nějak takhle. Skultivujem. Tak. Ježiš, to je krásný. To je fakt hezký. To je moc hezký. Nějaký kámen by tady měl zůstat, že jo?
Super, tak tohle se postavilo skvěle. Ovšem, to se postavilo velmi dobře. Takže jenom sem a jenom sem. Tak. Cože? Tak, takhle, takhle. A to jsou dvě klece. Oh! Dave koupil dvě kafe, děkuju moc. Dave, děkuju moc za tvoji podporu. Děkuju moc za kafíško. Děkuju. Si ty to si neřek. Děkuju moc za kafe. Děkuju. Ještě ti poděkuju na kofi stránce. Pokud na to nezapomenu teda. Snad ne. Děkuju moc za kafčo. Je výborný. Delikatesní. Delicious. Ještě v životě jsem si neužíval, tak ano. Fakt zajímavý. Nevím, nějak se mi to strašně líbí, jak dělám ty progresy. Proviant. Já trochu přemýšlím, jestli ho nechci nakupovat. Myslíte, že nám někdo prodá proviant? Nakupovat? Hele, zkusíme. Já bych to zkusil. Minimálně bych to zkusil, jestli nám tady někdo prodá proviant. Jestli někdo pojede kolem a to. Welcome. Já mám Aliančku, ale já mám s ní obchodní, tak to je v pohodě. Yes. What no, is it? S ní obchodní smlouvu asi úplně nezvládnem. Friends are always, always say what you need to say. Jsme na hraně. Hassan Ben Sahid is very strong willed. But once you make it perfectly clear. 2 ze 14 zakoupení paktu z Korzáry. My bychom mohli mít přátelství. Nebo 54 z 50 zničených korzárských lodí. Navíc vyřešte zvláštní úkol pro průvodce Korzáru. Já mám zakoupit pakt z Korzáry, jo. A já jsem si teď zakoupil 2. A kolik jich potřebuju? Kolik jich potřebuju těch paktů? Tu vole. Ale on tady nebude mít úplně zdý věci, bych řekl. Opilá posádka, balíky slámy nasáklé smůlou. Mapa pokladu. This money will stand the people in good stead. Ale jako ona je docela jako déno. Máš radši kakao? A prosím tě. Takže musíme koupit pár paktů, no. Kolik jich chce? No, dobře, no, takže ještě 12. Dvanáct paktů, jeden za... Za kolik? Takové pro tebe život. Tak jestli to boostí jako kafe, tak jestli to boostí jako kafe, tak je to v pořádku asi no. Ježišmarja, jak minulých 14 dní já jsem vychastal takovýho kafe. Úplně až jako neuvěřitelný. Já jsem to trošičku omezil. Ale jako holy moly, holy šmouly. Tak brutálně. Tak. Já jsem kakao neměl strašně dlouho. Ale dejte. Mám pro tebe jako speciální to, jo? Já mám docela dobrou představivost, takže když mi koupíš kafe, tak si s něho udělám kakao, co ty na tom? Sakra, kde je ten? Tady. Jo, můžeš mi udělat kakaovíčko. Ale já počítám si pudingem.
Oh, pozor. Její special. Tajná receptura. Takže kdybych náhodou zmizel, tak víte, za kým jít. One of your plants has stopped producing goods. I can't complete this important quest without your help. There's still time. Když to bylo zamíchaný, tak to nebylo to. You've got a good deal there. Oh my god! Dva tuny proviantu, jenom dvě, ale. No je fuj. Oh, Dive, děkuju moc za kakao. Děkuju moc. Děkuju moc. Děkuju moc za kakao. Děkuji, děkuji. Oh my god. Děkuju moc za tvoji podporu. Moc si toho vážím. Tolik kaká. Umpa lumpové by měli radost. Co chtějí ty svíčky? Co chtějí ty svíčky? Hele, jak je tam má pověšený. To je skvělý. 25 tisíc. To mě štve, no. To je 25 tisíc, to je dost. 12 paktů, 12 krat 25. Cože? Oni do toho plácají konopí? Proč do toho plácají konopí? Že by ta šňůrka? No jasně, protože oni tam mají i, že z toho vyrábí ty... Ty, že jo? Tyhle, to je nebezpečný, ne? Ty jo. To se může zčoudit a... Konopná svíčka, existuje? Jako... Mně je to jako aromatický tady, ne? Nějaký. Konopná svíčka smá to 80 gramů. Konopná svíčka s mátou je ručně vyrobená z konopného oleje a výtažku z máte. Aha. Sanel ještě není ani 10. No, to konopí, ale... Jestli jsem rád vozil, teda radši, no. No. Běda hříchu, běda. Aha, ono se tady nedá to. Abych ho tady musel pěstovat asi. Maruška je strašná. Blah, to je fakt strašný. Jako sorry, ale jako chytám z ní trochu. Dávičáka. Ještě nejhorší, jak se to třeba na zastávce, když se to kolem tebe prostě protáhne úplně random. Tak skvělý. A zrovna teda jako... Prostě to cítí docela často teda, no. Co si budem? tak počkej. Já jsem to... Ve vlaku? To se mi ještě asi tím jako nestalo. Ne. Ne, počkej, já potřebuji koupit ty semínka. Ale kde koupím? U Richarda?
Asi u Richarda. Asi u Richardovi mohly být semínka. Jo, super. Nice. Very well. Dotáhneme sem, plácneme to se, nám to sebere tu možnost tady něco jako ještě pěstovat, no. Tyhle ten program tam dostala jede, ale... To dobrý. Support my endeavors and we shall share like brothers. I can feel it. We're on the trail of something big. We'll have to wait. This will give me time to get this golden brooch. To jsem zvědavý, jestli něco najdou. Protože tohle vypadá jako Stonehenge. Myslíte si, že něco najdou? Skoro, abych si dokázal velmi dobře představit, ano, v úplně stejný grafice, ještě jedno. A s úplně stejnýma mechanismama, protože ta 14.4 se fakt jako povedla. Fakt jako skvělý. Ale ono to jde ve stejném stylu 2070, jenom je to prostě budoucnost, no. Ale taky mě to vcuclo, když jsem to chvíli hrál. A doufám, že mě to vcucne i až dojedeme tady toho, no. Tak si to tam hodíme, zasadíme to. Je to tam. Já nevím, kolik toho budu potřebovat. Snad nemoc. Type prošel na hlaváku, s ním nakonec cítit celou jeho cestu od těch dveří. Aha. To tak, no. OK. Ne, jako prostě ne. Ne. Nevím, no. Alexi, čau. Vítej na streamu, jak se máme? Dobrý večer i tobě. No, už se to pěstuje. Myslíte si, že dvě budou stačit na ty svíčky? Já myslím, že jo. Ale jako chtěl jsem to, no, jeden, dva, chtěl jsem spíš tři, no. Kdybych udělal to, tak bych udělal tři. Tři výrobny na svíčky, no. To fakt jako letělo, protože... Oni budou chtít tohle, jo, ale tady není železo, že jo. No, to bude průšvih, to železo, to bude mega průšvih. Ale mně došlo dřevo tady. Tak já dojedu ještě to. Já jsem si to odvez, že jo, exot. Mně to vůbec nedošlo. Vždycky. Jedna pobytá prkna. Našli jsme jedna pobytá prkna. Dostali jsme to do skladu, jo. Posiluje loď proti nepřátelskému útoku, plus 20. Tak to je docela dobrý, že to takhle dostáváme. To je dobrý. Nám hledá ty věci. To je super. Třeba vykopuje fakt něco dobrýho. Něco epickýho. Jedna třetina? To snad ne. Já myslím, že už je to hotový. OK. Tak to bude fakt hustý, tyjo, bych se fakt došel podívat na streamu. Mám tady 58 proviantů. Tak to vemem, ne? Jo, to tam bylo kvůli němu asi. Ona to tam ale blbě propojila. Ha, hloupá. Save the game already. Game save. Game play. My tam dovezeme ten proviant. Skvělé. Svíčky hype. No a tady hodíme ještě jeden ten. Ale jako vždycky lepší dělat víc, no. Já bych řekl spíš admin. Ale máme poradu po streamu. Tak uvidíme.
To se sešlo pár chytrých hlav.